Tak jo, ale nebudeš nic mít. Tak zdůř, dneska jsme tady. Dneska jsme tady na live streamu. Dáme si odkliknout free shop. Nic nového tady zdá se není. Tak jo, ale jde mi to opožděle, spíš ne opožděle, ale víte co, neukazuje mi to přesně. Už mám 28 boxů, šetřím 100 boxů teda. A teďka si zkusíme odehrát Brawl Ball. A pak dáme friendly game. Teďka zkusit to vyhrát Brawl Ball, jestli mi to půjde teda, jestli to prohrajou nebo ne. To nahráte. Ten Leon to nahrá. No. Frank bohužel zemřel. Ten Leon prostě jenom tahá balón. To nebylo. Takhle. Franku, zkus to projít nějak. Jo, dal to. Yes, dal to. Dobře, vám. Ne. Yes, vyhráli jsme ten meč. Easy win. Tak, doufám, že mě někdo sleduje. Byl bych hodně smutný, kdyby mě někdo nesledoval. A bude... bude video. V neděli bude vycházet v pondělí, ve čtvrtek a v neděli budou vycházet videa. Takže tak, Mička Šimík Pipík pošuje 7000. Já si zapnu komentáře. Jo, jsou tady. Kaklapák. Tak jo, chvilku budem. Jak chcete, no, slyším to. Stačí? Vidím se. Tak. Vždycky, až budeme hrát, tak si vypnu komentáře, aby mi to tam nezavazalo. Ano, a určitě napište do komentáře, jak se máte. Trochu by mě to zajímalo, nevím. Chci se nějak prostě zabavit. Čekáme trochu chvilku na lidi, tak... Tak jo. Tak určitě si zahrám slova taky.
like water, so I'm going mainstream. Hraje někdo? Tak. A určitě se připojte přes... Jo. Tak jo, tady máte kód vpravo nahoře u toho Leaf. Máte kód. Máte tam kód, tak se připojte na kód. Tak. Ale mě to nějak blbne, protože se na mě dívá 0 lidí. Ach jo, no tak jo, no, ale měli jste se připojit přes QR kód, já nevím, co k tomu jako říct. Pozvám ještě nějaký Radima. Rek. Pozvám prasátko, ten je dobrý. Tak, James Bravo. Ještě nějaký. Vojťák. On to určitě rekne, jo. A prasátko to ale acetne. Já určitě se... Tak, Tak. Já jdu teďka sola. Za jeden den na 18 hodin bude zase Champions League. Z toho bude taky video. Nebo nebude vlastně. Nebo bude, akorát ho vydám v pondělí. Zkusíme sola. Nemáme odehraný. S Ems. Aby to bylo nějak zajímavý. A pak asi po 20 minutách streamu zahrajeme Rebravo, určitě. Protože ten nesmí chybět. Pojď sem. Ty jsi takový. Jsi tady na ničím čestku a ty mi sebereš. Určitě mi do komentáře napište pak, jestli všechno běží, jestli je to v pohodě, jestli se to nějak neseká. A byl bych pak rád, protože nevím. Tak to všechno. Už mám ultinu. A přesto live nevidím, jo, je 8 lidí, ale špatně na to vidím. Už se jdu. Tady je ta šelka, jí se bojím. Je 6 lidí. A hodně se bojím. Já tady jako jedinej nekempím, se mi zdá. A tady je džin, to vím. Ne! OK, no. Jsme pátí bez vany. A teďka zhebne, ne, karma? Tak jo, a jsem zvědavý, kdo hraje. Dívám se na ty komentáře. Nikdo nic nepíše, vtf. Nechápu. Vypneme komentáře a teďka půjdem na Rebravo. Fakt.
nebo si zahrajem. Spyper Sole zkusíme. Chceme to odehrát. Dobrý stůl. Já vím, že to chceš si zahrajem. On si chce nabít úplně, no tak já jdu. Tak já jdu radši, on si chce nabít ulty a úplně mě zmasakrovat. On mě chce úplně zmasakrovat. Doufám, že s ním běží. A dědo, jde? Já jsem taky dead. Já jsem debil. Doufám, že mě někdo sedle. Doufám, že to nedělám zbytečně. Chcete, abych ukázal webku, nebo ne? Jej, čus. No, zdar, Wolfere. Točil jsem video a dnes vyjde, tak si ho koukni. OK, jo, kouknu. Podívám se na něj. A jestli chce někdo, tak ať si se mnou zahraje friendly game. Budu rád. Hraješi mi pipík nehraje. Protože se dívá na moje. A mě to nějak blbně úplně, že... A prosím, někdo to acceptujte. OK, tak zkusíme dát sola s Piper ale ve friendly gameu. Ale to je takovej damage. Ne, tak kaři nemůžu být. Ty vole, já jsem vole. Pěkně no. Ze srandy, chápete, přemýšlím. Tady je nějaký bod. Ne, do prčice, M zpitová! Podívám se do komentáře. Friendly. Pozdívám Šimka Pupíka, já si offline. Teďka jdeme do Rebravu, nedívejte se teďka, prosím. Doufám, že stream běží. Jo, je tady Rebravu, yes, konečně. Dáme si takovej. Pojď. Já chápu. Ne, on je brutálně slaný. Ne! Ty vogo! Vezmi dárek, rychle a pojď! On zemře na tu. Jo, dej to! Jej, máme první dárek. Co to je? Jo, dobře. Potřebujeme dále. Kolik tam toho má? Běž.
Jej. Doufám, že se na to někdo dívá. Zkusíme B. Ale na solo showdown. Nebo na bounty zkusíme, hej. Tady tato mapa někdy byla v tým. A tu si pamatuju, že jsem hrál. Toto nevím, jo, to bylo taky. Toto nevím. Tato nevím, jestli byla. Tato nevím taky. To tam myslím byla, jo, byla. Tady tato je, nevím. A zahrám si nějakou epickou hru. Jo, já už vím jakou epickou. Toto byla. Jo, tady tuto, tady dobrá. Tu zkusíme, přesně tady tuto. Zimní mapa. Je po Vánocích teda, je po... No je ještě zimní měsíc. Ale... Pojď sem. Thank you, máme hvězdu. Co to bylo? Co to bylo? Jo, já prostě killím. Jo, killím. Zase killím. Já prostě killím, bum. Bum, samý kill. Já budu star player určitě. Kill. Ty vole. Oh, ne, on mě zabil. Nevidím ani přes to light, že... Ty vogo, co to bylo? Ty pojď sem, ty pojď sem, ty taky pojď sem. Bum. A ty taky pojď sem. What the fuck, hej, co to tam vystřelilo? Ty pojď sem. Bum, bum, bum. Pojď sem. Ty taky pojď sem. Ne, já auto-aimím. Prostě já už mám zase... A já jsem si nechal tu Mortisovu star power. Že mě to hit... BTF, oni mají 30... Hej, já jsem zvědavý, kolik budu mít já. Ale já to tam prostě nevidím. A ty kadal kill one. Zase já. Já prostě killím. Já musím být star player, hej, ale tady se nehraje na star playery. Yes! Kámo, já chci vidět, kolik mám hvězd, ale to asi nejde vidět. Doufám, že mě někdo sleduje, hej. Podívám se na komentáře. Odporoučím nemluvit prostě, protože ti YouTube dá ban. Hele... Mě nemusí dát ban, ale já nejsem takový zprostý. Doufám, že se na mě někdo dívá. Hej, prosím, napište, jak se máte. Mě by to zajímalo. Napište, prosím, jak se máte. Bylo by to fakt super. Nevím, nějaký otázky. Teď jsem hrál za Phoenix Crow a bum. Bum. Tady ten to je. Tady, tamten je hezký. Počkej. Jo, dobře se máš, to je dobře, že se máš dobře. Tak jo. Vufere, nevíš, že se na to koukají ani kámoši? Mě by to zajímalo. Hej, napíš, že se na to dívají spolužáci, protože kdyby se na to dívali jenom ty, tak to nemusím dělat ten stream vůbec, takže... To byl bych fakt rád, kdybys odpověděl. Friendly, teďka nejdu. Protože teďka hraju Rebravo, ten private server.
ty bohy, ale tady ty jsou silný. Bom, bom, bom. Se prostě jo, takhle, jo. Já se si... Oni jsou tam prostě schovaní. To MZ je tak silná, hej. Já nevím, jestli vyhráváme. Jo, vyhráváme, to by červení... No, už prohráváme. Proč stojí? Zabíjej. Jo! Yes, už vyhráváme. What the f***? To dává takový damage? Yes. Vyhráváme pořád. Tam nikdo není. On má 43 hvězd, tak to musíme mít my brutálně hodně, ne? Ne, on na mě stakla! Kámo, ten Leon. Hej, oni mají 51 hvězd. Potem! Ne, on mi zadl! Kámo, já bych chtěl vědět, kolik je to hvězd, kolik my máme. Podívám se na ty komentáře. Nikdo na to nekouká, jenom já. Wow, no tak to nemusím ani dělat. Hej, napište do komentáře, jestli na to koukáte. Všichni. Jo, ty jenom, no. Jo, no, tak... No, to je úplně na nic, no, když se na to dívá jenom jeden člověk, fakt. Ale díky, že se na to aspoň ty díváš, Vanci. Máš to tam napsaný nahoře, že je tam jeden člověk? Nebo co? Řekni, jestli tam máš jenom ty, to napsaný. Jo, máš to tam. Já to tam teda nemám. Já tam mám 0 lidí. Nějak blbne, no. Zkoušme, no. Jeden člověk tady je. Jo, okej. Tak jo, jestli se ti líbil stream, hoď tam like, jo. Tak